U mikrofonu už mám připraveného také trenéra hostu Josefa Webra. Pane Webre, byli jste v závěru utkání odměněni za práci v dnešním utkání? Ano, myslím, že ano. Po tom takovým trošku nervózním úvodu jsme hráli tak, jak jsme chtěli, dobrý blok, breaky nám vycházely. Až jsem byl skoro za kluky smutný, myslel jsem, že nám už žádný nevyjde, protože tam byly opravdu v první půli 2-3 dobré breaky, ve druhé 2-3 šance a nakonec se to povedlo srovnat. Nechci, aby to vyznělo nějak nabroušeně, ale myslím si, že dneska jsme si za ten výkon bod zasloužili. V prvním poločase dvě možná gólové šance, ve druhém minimálně Christian Herz, 3 gólové šance. Jak vám bylo, když vaši hráči zahazovali takovéhle možnosti na Slávy v Edenu? Tak samozřejmě připravovali jsme se na to a věděli jsme, ani jsem si nepředstavoval, že jich budeme mít tolik. Říkal jsem hráčům, budeme mít dvě a jednu musíme proměnit, měli jsme jich víc a ta jedna byla odměna prostě. Ono je otázka, kdyby jsme to proměnili v první půli, jak by vypadala Slavie ve druhý, všechno mělo svůj vývoj. Dnes jste nastoupili v rozestavení 5-4-1. Všiml jsem se, že Martin Šindelář famózně vystupoval s Janem Kuchtou, kterého vlastně v mezihře vůbec nepustil do hry. Tento taktický plán se vám dnes hodně líbil? Hlavně se mi líbil Martin, že ho zvládnul. Jo. Trošku jsme, musím říct, načerpali to z Olomouce. Tato velmi dobře vystupovala i do toho prostoru, kde si Kuchtík zbíhal. Nechali jsme tam za ním ty dva rychlejší hráče. Edu a Drameho, který zazbírali ty náběhy Simu a Olajinku. Jo, bylo to od nich sehrané velice dobře. Jak vám překazali plány do zbytku utkání ty dvě vynucená střídání v prvním poločase? Tak překazili, hlavně jsem doufal, že tady Lea udržíme ještě 2 minuty na hřišti, už jsme měli jenom jedno střídání. Trošku jsem se modlil, aby se nic nestalo ve druhé půli. Přiznám se, že jsme chtěli vidět mladého Kaspera Zicha vepředu. Jenom jsem doufal, že se nezraní někdo v defenzivě, aby jsme to museli překopat. Nakonec se na hřiště dostal a myslím, že se podíleli na tom gólu, jo, tím soubojem. Zaplať pámu. Po delší době jste dali šanci čuchnout brankáři Neumannovi, ten vás vlastně celý zápas držel ve hře o body. Ano, to ne, že čuchnout. Máme 3 golmany, Bolču se jsme podepsali zkušenýho a tyhle dva kluci vedle něho můžou vyrůst. To nebylo, že by Cupič podal špatný výkon, naopak, ale říkám, ten závěr sezóny chceme využít k tomu, aby jsme viděli všechny hráče. Díky za rozhovor. Děkuju, naschledanou.